Dám si tady spíš nástroj, než bych to asi na to. Právě taky říkal, že bych tam jako někoho polechtal. Nějakou jako rychlou kolonoskopii. Mňam do píči. No a není. Vole, střevo takhle na midíčku, noho. A je. Jsem s tím hrál rychlou matematiku. Vypočítávali jste kuličky? Měl jsem je všechny. Abych se s tím v něm strašně rád pošťoural, ale jo, ty vole, no. Ty kreténe, people leave. Tak tohle se mi přestalo líbit. To má jasno, jak to bude bránit. Ty debile, já budu a on se vydá takhle na výlet, turista. No ty vole, počkej, ale to je agresivní výlet do píči. Nezvednu dělo, kurva. A bum. Jsem tam teda někoho to pošolíchal. Já jsem se tam taky trošku pošťoural v tom projektu. Já tomu říkal takzvaný definitivní šťourání. No vlastnictví kopce taky úplně nepomáhá tyhle týby. To hnedka jdu celý napravit, to vlastnictví kopce. No. Ahoj kámo. Počítejte tam spolu, kluci. Mňam do píči. Ježiš, ty hoříš. Automaticky asi čáč. Ježiš, Maria. Tady zvolím telefon, jsem z toho nervózní, jak holka ve 13. Nabiju a pošolíchám tu šestku. Jo, ona už dochází, ty mrška jedna. A? Má haudan? Asi hlavně našla svůj vlastní dělík. To ne, to já bych si s tím chtěl povídat ještě. To já taky, myslím si, že si máme ještě co říct. Si prý nemáme co říct. On už tak jako to hlavní řekl. On už ano, dokomunikoval. Teď si jedu k městu a prvního z nich tam vylízkám. Jo, já můžu vlastně spotit. Nevím, jestli chci spotit, to vlastně není taková zábava, ale co už. No, to je velký výletník. Jsem ho zvýletoval. To víš, na tyhle rychloturisty já nejsem zvědavý vůbec. Vole, to je velký metko tady ten tygr. Aha, myslím, že město jsem vyhrál právě. Co jsem tu tady objevil? To je obraná linie. Jsem našel jejich jako předsunutou obranou linii tady ve městě. Hele, já to mám spotera, výborně, oni už jsou ready. V jeho velikosti je to sice těžký, ale v dnešní době jsme už dost inkluzivní, takže nemáme žádný předsudky vůči takovým velikostem. No nic, asi začnu prostě jako meditovat a stane se ze mě křoví. No, je pomaličku na čase, mám pocit. Já ho dostanu. To jo, akorát to bude strašně dlouho trvat. Zase to bude víc trpět. To rozhodně. Myslím si, že ten light, jestli tady bude řádit, tak to se úplně jako hodit nebude. Já to mám druhýho pro sebe, heč. Okej, teď tam budou ty dří plátky. Rejku, oni za mě kusala hrobáta. Já si říkal, s kým se mi to kurva dělí, když tady dostám asi po 90. já tam zrovna v procesu krájení tygra, víš co. A hele, oni už došli. Ne, jdi do prdele ty. Prej půjde do prdele, ale do tý tvojí. Nelíbí. Ne, on na mě furt zda kouká. Fílo, já bych chtěl krájet toho Emila tam. Ježiš, co jsem tu tady našel? Ten superhelket je taky hodně super. Já čekám, až může ten superhelket a přejedu ti tam na pomoc. Asi ho může začít ševelit, já ti ho tam taky rozševelím. Ahoj. Yeah. No jo. Mňam. To byla dobrota, ten mi chutnal. Možná si i přidám. Mňam do píči. Já už mám jenom dva zásobníky a pak budu smutnej. Je to VKčka je čelem ke mně, what the fuck, man. No, oni jsou všichni čelem. Oni mají velký čela totiž. Vypadá, že jsou jako hodně čelů. Správně. Taktika kolotoč. No jo. Mňam. Mňam do píči. Ta byla dobrá. Ta a přidáte si ještě? Dvě porce nestačí. No ta strategie se spocením nebyla tak zlá. Potil jsem se hezky. Jo. 6 000 do píše. Teď říká, že budeš mít tak 3,5.